Dnes ráno, dámy a pánové, dnes je čtvrtek 22. září a od mikrofonová za společnost XTB Zdraví Jaroslav Brichta. No a před sebou už máme graf amerických úrokových sazeb, které nám americká centrální banka včera zvýšila. Podle očekávání o 75 bazických bodů na 3,25%. což znamená, že jsou sazby nejvýše od někdy 2000, od roku 2008, kdy FF začal snižovat kvůli finanční krizi. Takže Nakonec to dopadlo všechno tak, jak se očekávalo, do, do toho procenta se nepustili, ale samozřejmě stále chtějí sazby i nadále zvyšovat. E, Tohle to teda překvapení nebylo a každopádně, co bylo docela zajímavé, tak to byl ten dot chart, který vlastně FED zveřejnil, to jsou ty projekce k vývoji sazeb ke konci roku 2022, 2023, 2024, 2025 a nějaké dlouhodobé a tady e, vidíme, že teď FED očekává, že by Letos ten medián je někde na 43,5 sazby měly být někde tady. S tím, že ta terminální sazba, to znamená ta nejvyšší v tom cyklu, by měla být koncem roku 2023 někdy na 4,6 a potom by to mělo postupně klesat. Tohle je samozřejmě velká změna oproti tomu, co FED nabídl v polovině letošního roku, kdy dával ty poslední projekce. Vypadali takhle. Ten medián na, na letošek byl 3,4 a na ten příští rok to 3,7. Takže poměrně výrazná, výrazná změna směrem nahoru. V tomto ohledu jasný prostě je střábí signál um, s tím, že teda FED v podstatě počítá s tím, že do konce letošního roku sazby zvedne ještě o nějakých 125 bazických bodů to je ještě víc vlastně, než trh očekával před tím americké centrální banky a reakce na to byla vidět napříč finančními trhy, jak na bondech, kde ty výnosy krátké hlavně zase docela pěkně rostly, tak na těch na dolaru, na akcích a tak dále, ještě se na to potom podíváme. Společně s těmihle predikcemi jsme se dočkali také zveřejnění nových predikcí k vývoji ekonomiky. Můžeme se ně podívat. Ty máme tady. To je tady tohle. S tím, že i tady jsme se dočkali docela značných změn co se týče toho růstu HDP, tak Fed nyní očekává, že by americká ekonomika měla růst pouze o 0,2%. V těch červnových projekcích to bylo 1,7%, takže tady je docela výrazná revize. Na ten příští rok čeká 1,2%, předtím čekal 1,7% a potom 2024 čeká 1,7%. Předtím čekali 29, takže tady to je docela jasný trend. Potom zvýšili i výhled pro nezaměstnanost. Čekali 3,7, 3,9, 4, 1, a teďka čekají 3,8, 4,4, 4,4. Pavel o tom mluvil taky v tom doprovodném komentáři. A co se inflace týče, tak čekali 5,2, 2, 2, 2, a teď čekají 5,4, 2,8, 2,3. Takže v podstatě všechno je horší. Výhled pro HDP je horší, nezaměstnanost horší, inflace vlastně bude vyšší, jo, takže eh, <laughs> nic, nic úplně příjemného, eh, co se těch predikcí týče, ale, ale eh, asi to odpovídá realitě, protože samozřejmě ta situace není úplně druhá a není to jenom co se té americké ekonomiky týče, ale i té světové. Uh, takže taky žádné úplně dobré zprávy v tomto ohledu. Jinak, co se týče uh, té tiskovky, tak na začátku uvedl Pavel, že hlavní message se ani vlastně nadále nemění oproti tomu, co uvedli uh, v Jackson Hall. Uh, to znamená, že klíčovou snahou Fedu je zajistit cenovou stabilitu, která je zásadní pro zdraví celé americké ekonomiky. Uh, zatím nesignalizují, že je nezbytná recese, ale počítají s tím, že uh, bude ekonomický růst nějakou dobu. Pod tím svým potenciálem. Takže v tomto ohledu je všechno poměrně jasné. Když se podíváme na ta očekávání ohledně vývoje rukových sazeb, ta tržní očekávání ohledně vývoje rukových sazeb, tak FED, tak trh vidí sazby do konce roku někde na 4,2 To znamená, neza, není tam úplně zapresované to, co ten FED signalizuje. Teď si nekecám vteřinku. 4, a vlastně jo, ok, ok, jo, 4,36, my to máme nějaký 4, dobrý, tak to plus minus sedí, takže jo. A do konce toho příštího roku, když se podívám na ty sazby, tak tam FED signalizuje 4,6 a my tady máme 4,3. Takže tady v nějakých 25 bazických bodů nám tady trošku je ve vzduchu, ale, ale víceméně ta očekávání se, se, jsou docela, docela podobná, co se toho trhu týče a co nám signalizuje FED. Samozřejmě trh počítá s tím, že stejně tak jako americká centrální banka, že ty sazby potom budou klesat a v těch dalších letech. A co je zajímavé, tak když se podíváme na bondy, tak přestože třeba na, těch, na tom kratším konci výnosové křivky došlo k docela změně, ty dvouleté výnosy už jsou na nějakých 4,1%, tak ten delší konec, ty desetileté sazby se v podstatě téměř nehly. Tam je to pořád kolem těch 3,5%. Takže mění se hlavně ta očekávání. V do té nejbližší doby, ale ty, ta, ta dlouhodobá se potom vlastně včerejším zasedání Americké centrální banky v podstatě vůbec nějak nezměnila. E, co se reakce na trzích týká, tak ta byla docela divoká. Když se podíváme na SP 500, e, tak to bylo vlastně prudký propad, potom zase vlastně reakce na zveřejnění toho rozhodnutí sazeb a toho do čartu. Potom se to tak nějak začalo vracet. Zpátky, ale do toho close jsme šli ještě níž, kde jsme byli bezprostředně po tom zveřejnění rozhodnutí o sazbách. Takže nakonec reakce docela negativní. Akcie v Americe nám klesly nějaký 1,7% v případě SP 500 a těch dalších indexů. Evropa, ta samozřejmě nic, protože ta už byla zavřená, ale když se podívám dnes na futures, tak. Amerika dál klesá, máme tam nějakého půl procenta na S&P 500 a v případě těch evropských indexů tam teda taky samozřejmě klesáme DAX nějaký téměř 2% a ty futures vypadají, že, že, otevřou, takže minus 2%. Takže negativní sentiment na trzích převládá, víme jak dlouho to vydrží. Když se mrkneme na tu aktuální situaci na americkém indexu, tak jsme momentálně teda nebo zavřeli jsme na nějakých 3790 dolarech, což ale stále není tak nízko, jako kde jsme byli v průběhu toho letošního června, kde jsme, nějaký, jsme byli už, už pod 3700 dolary, tak uvidíme, jestli se tam dostaneme nebo ne. Tak, pojďme se podívat ještě na ten S&P 500, co tam bylo, co tam bylo nějaké zajímavé, pohyby na těch jednotlivých firmách, nebo to šlo všechno dolů, tak nějak stejně. Tak z těch velkých jmen Apple, Amazon minus 2, minus 3 Microsoft minus 1,4 Berkshire nám klesalo 2,3 Ale nic tady vyloženě úplně nevystupuje. Takže zdá se, že to bylo všechno hlavně o tom, o tom Fedu. Takže jo, tak tolik asi k americké centrální bance, jinak ještě k tomu všerejšku mám tady pár věcí, tak pojďme na ně. Včera jsme se dočkali výsledku prodeje domů ve Spojených státech, to nebyla žádná sláva, ty prodeje se propadají už 7 měsíců v řadě. V srpnu dosávali nějakých 4,8 milionů, to přepočtu na ten celý rok samozřejmě, což byl nejhorší výsledek od května 2020 kdy tady byl ten covidový dip a kdyby nebyl covid, tak je to nejhorší výsledek od tady byl nějaký krátký dip v roce 2015, taky tak vypadá, že to byla nějaká výjimka v podstatě někde od toho roku 2014, řekněme, jsou ty hodnoty podobné takže další zpomalování na tom trhu na tom trhu s bydlením, samozřejmě na jsou ty vysoké úrokové sazby z hypoték, 30 letá fixace, tam už se pohybují kolem 6%, takže Logicky se úplně lidem moc do nákupu nového domu nechce. Potom včera ráno jsme se dočkali toho projevu Putina, který měl být odvysílán v úterý večer. V něm Putin oznámil vlastně tu částečnou mobilizaci, se tak nějak očekávalo. Vylásil, že v Doněcku, v Lohansku udělají referendum o jejich připojení k Rusku a pak dodal, že pokud na ně někdo potom zautočí, tak se bude, tak se bude bránit atomovkama. Uh, protože je to ruské území a, a nedopustí, aby prostě tady byl nějak jako ruské území. Uh, Ukrajina mezi tím pokračuje a bude pokračovat v tom osvobozování svého území a západní politici to včera všechno odsoudili s tím, že se jedná o eskalaci uh, ze strany Putina, takže tady samozřejmě uh, zatím žádná, žádný pokrok uh, směrem k něčemu lepšímu. No a potom včera jsem četl docela zajímavý článek na Wall Street Journal, kde ho máme tady, ke, který se vyjadřoval k Metě a ke Google, který si, který si údajně teda prochází docela značnou reorganizací, která mimo jiné vede k propuštění zaměstnanců, zejména na u Facebooku, tomu tak má být, ale i v případě Google. V případě Mety by měly díky tomu náklady klesnout o alespoň 10%, což je teda docela dost, Opatření jsou samozřejmě reakcí na, ty výrazné, na to výrazné zpomalení růstu, kterými si obě společnosti momentálně procházejí. Řada zaměstnanců bude nucena požádat v rámci obou společností o nové místo. Pokud se v nějakém segmentu chytnou, tak zůstanou, pokud ne, tak mají smůlu. No, takže takhle by si Meta i Google chtěli podržet nějakým způsobem maximum těch talentovaných lidí a zbavit se. Zbaví se těch ostatních, takže e, pro uvidíme, jak budou vypadat ty výsledky potom e, v takové trojce a pak ještě jedna věc, co jsem zachytil šéf Nvidia Jensen Huang e, včera uvedl, že pro jeho společnost existuje v Číně velký prostor k růstu a že restrikce, které na Nvidia uvalila americká vláda by neměly mít na společnost příliš velký dopad. E, řada z jejich zákazníků v Číně prý nevyužívá tu specifikaci, na kterou byli uvaleny omezení a restrikce ty by potom neměli bránit Nvidia v tom, aby si podržela v Číně vysoký market share, takže na to taky myslím že ta Nvidia trošku pozitivně reagovala a pak se to všechno úplně ztratilo v tom, v tom dopadu toho, toho, FOMC. Takže takový zajímavý komentář z Nvidia, samozřejmě uvidíme, jestli, jestli nebudou nějaké další regulace na nějaké další produkty. No a to je víceméně ode mě všechno. Pojďme se podívat tak, k, tomu, k těm, těm, věcem, co se včera udály. Pojďme se podívat ještě na to, co nám dělal FX. Dolar asi logicky včera docela pěkně posiloval v podstatě na všech těch hlavních minových párech. Vůči euru už jsme hlouběji pod tou paritou nějakých 98, 98 centů. Teda v případě eurodolaru. Libra taky slabší na pádu s americkým dolarem a dolar nám v podstatě rostl i na těch dalších měnových párech. Více nám rostl na pádu s těmi rizikovějšími měnami, jako je třeba Kanaděn, tady jsme docela výrazně oslabovali a oslabujeme i nadále, v případě teda toho kanadského dolaru. Ztrácí nám také Australan, včera i během dnešního rána, Novozelandian. A když se podíváme na kačku, tak jsme tam podobně, tady jsme dokonce na 25 korunách za dolar, takže Dolar válcuje i nadále všechno, co mu stojí, co, všechno, co mu stojí v cestě. Um, ten ten úrokový diferenciál se rozšiřuje v řadě případů a, a navíc ještě to ten, ten risk of sentiment, který pozorujeme na trzích, tak vlastně dolaru tradičně výrazně pomáhá. Za to nějakých 16,60 dolarů za unci stříbro 19,3 dolarů. Ropa No, zase nám dal propadá, už jsme nějaký 83 dolarech. A tohle jsou teda ty indexy. Tohle je DAX, s tím, že Bitcoin 18600, Ethereum může nějaký 1250. Nadgas 7,7 Pšenice Tak co se týče dnešní sánce, tak máme tam opět zasedání centrálních bank. Dnes tam bude, nebo už tam byla, Bank of Japan, teda ale nic moc nepředvedla, tam se nic nečekalo taky. Takže Bank of Japan pořád naprosto v pohodě, tam ty sazby v záporu. A samozřejmě to, jak ty sazby zůstávají v Japonsku nízké a všude, všude jinde rostou, tak to vlastně je ten hlavní faktor, který přispívá k tomu oslabování japonské měny. Máme tam Švýcary, kteří by měli zvednout sazby konečně teda se záporu po velmi dlouhé době. Ti to mají taky zvýšit o 75 bazických bodů na 0,5%. Máme tam Bank of England, která by měla zvýšit sazby o 50 bazických bodů. Schválně, jestli tam není nějaká šance, že to zvednou o taky o těch 75. Pojďme se podívat do kalendáře. Tak pro zajímavost. Tak, ten survey vypadá jak... no je tam nějaká malá pravděpodobnost, ale naprostá většina těch analytiků počítá s 50 bazickými body, jako vidíme, třeba nás překvapí. No a pak ještě claimsy jsou z Ameriky zásoby zemního plynu a to je více mě všechno, takže dneska zase hlavně ty centrální banky, které budou teda rozhodovat o sazbách. Tak, Na ty futures jsme se dívali teda, tam nám všechno zase klesá dnes ráno, uvidíme, kdy se to případně uklidní. Ode mě je to všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi tady včera zanechali. Tak, dobrý den, mohu poprosit o představení toho vašeho nového moonshotu, jak jste k němu přišel, jaké je vaše investiční teze, co toho očekáváte a tak dále, díky. Petře Amery si společnost působící v sektoru Uh, syntetické biologie, která je vlastně první na světě, která tu technologii dokázala přenést z laboratoře do nějaké, řekněme, průmyslové produkce, jo, do velkou objemových tanků. Oni už mají scale, mají zákazníky, normálně vyrábějí, takže už to není nějaký jako vědecký projekt. Uh, ta syntetická biologie, co oni vlastně dělají, oni v podstatě manipulací z DNA kvasnic uh, jsou schopni z cukru vyrobit téměř jakoukoliv molekulu. Uh, soustředí se na ty fakt jako vzácné uh, které nejdou nějak jednoduše vyrábět. Já to, tady, já to nechci úplně moc hypovat, přiznám se, jo, protože je, je, to, je to prostě moonshot. A mě to hrozně zaujalo, já jsem hluboko v té rabbit hole, ta technologie je fascinující. Každopádně je to extrémně riziková věc, dosud dost ředili akcionáře a pravděpodobně ještě je minimálně jednou na ředí, si myslím. Takže skutečně pouze moonshot, já tyhle věci ho zkouším, i když bych asi neměl, ale čas od času, když se mi něco líbí a ten risk tam mi přijde zajímavý, tak, tak, to prostě zkouším. Takže je taková moje úchylka. Ale když tak si to nastavujete sami, já fakt to, nechci tyhle ty věci moc hypeovat, aby to potom nedopadlo, jak s tím, jak s Therapeutics. Jakože to pravděpodobně dopadne, ale nerad bych, aby v tom někdo byl jako takže nebudu to moc úplně rozebírat. Tak, No a teď se mě ptáte na to UFPI, to už je trošku normálně, normálnější firma, takže tam už jako se můžu bavit trošku víc. Uh, uh, co tady ty píšete, uh, už jste byla zmíněna Ameris, uh, tak jako na tvůj poslední objev, já bych se ještě zeptal na UFPI, jedná se o firmu vyrábějící hlavně dřevěné konstrukce pro stavebnictví, Zajímalo mi mě, co u, nich, uh, co u nich tě chytlo a jestli si je srovnával s firmou West Fraser Timber. Uh, tak Juraj, na tyhle jsem se díval, na ty West Fraser, ale oni jsou, ten, ten UFPI je trošku něco jiného, no. A UFPI není pouze sektor stavebnictví, oni jsou vertikálně integrovaní a dělají vlastně úplně všechno, dělají podlahy, palety, ploty, různé vlastně bedny pro přepravu všeho možného, zahradní nábytek dělají, dodávají strašně moc věcí do Home Depot a low. Uh, oni mají v podstatě tři segmenty, stavebnictví, průmysl a retail, a všechny to stavebnictví je pouze jedna část, a, nej, a mají, to tři, mají to hezky rozdělené do nějaké dvě, tři třetiny, jo, takže uh, je to jako pěkně vyvážená firma v tomhle letom. A oni dělají to jich produktů, že se to ani nedá všechno vyjmenovat, na těch stránkách to mají, ale je to strašně moc, co dělají. Uh, co mě zaujalo, tak uh, je jejich business model, který se opírá o akvizice a kontinuální vlastně jako představování nových produktů, což se jim velmi daří. Podle mě mají skvělý management se silným track recordem. Ten CEO je tam od roku 2012, mám pocit, a od té doby to, jako, ten to strašně zvednul. Líbí se mi jejich vlastně, organizační struktura a jak to řeší, když řada těch firm, které jako, mají v tom portfoliu, tak v podstatě fungují jako dosala autonomní jednotky s vlastními incentivy a oni hlavně řeší bonusy. A, I když tu strukturu trošku změnili od roku 2020, protože už byli moc velcí, od 2019. A co ještě? Mají, mají moc pěkný výnos z investovaného kapitálu. Eh, podle mě dlouhou runway před sebou Krůstu, takže eh, to na mě dělá dojem jako solidního compoundera. A eh, ten, ten compounding umí toho kapitálu, ať už investují do sebe nebo právě do těch akvizic. Eh, navíc eh, ta cena je taky moc pěkná, podle mého názoru i když ten zisk asi půjde v tom rekordním roce trošku dolů v recesi, když se pijáte na tu cenu tak oni se prodávají za kolik oni udělali nějakých nějaký 600 milionů, prodávají se za 4,5 miliardy, nemají v podstatě žádný dluh Z těch 600 milionů tady Bloomberg počítá s tím, že to bude i nadále, já si to úplně nemyslím, já, tak nějak počítám, že se to vrátí zpátky třeba k těm 400, milionům. Asi už moc nic ne, nic ne protože oni udělali hodně jako velké akvizice během toho roku 2020, 2021, oni si koupili na tržbách snad nějak, 1,5 miliardy nebo možná ještě víc, takže, takže uh, nečekám, že by to mělo nějak jako propadnout jako výrazněji, ale i kdyby to šlo na těch 400, tak pořád jsme za desetinásobek, žádný dluh, zajímavý business model, takže, takže uh, jsem do toho šel. Taková pěkná ulazená firma. S tím, že já tam mám nějaký 2% portfolia a rád bych to dal na 4 pokud by tam byl nějak jako výraznější, výraznější propad, takže bych rád tu pozici ještě navýšil 100%. Ale chtěl bych vidět trošku, jo, aspoň to, nějaký větší selov na těch trzích. Takže, takže QFPI. Jedna z firm, jak jedna já občas, občas, když jako, nemám co dělat, tak si tak jako ra random vybírám ty kry a snažím se ty firmy analyzovat, aniž bych věděl, kolik, za kolik se ty akce prodávají a aniž bych ty firmy vůbec znal. A uh, tohle byla jedna z těch, které jsem jako dřív objevil a zaujali mě, jak se si hodil na Watchlist a, a pak, jsem do to, pak jsem do toho vstoupil. Jinak to je docela zajímavý, zajímavá věc, jo. Zkuste si někdy úplně náhodně vybrat nějakou firmu a, a nevíte vůbec, kolik stojí, přečtěte si ten třeba ten K, ten K report. A řekněte si, za kolik byste je koupili. To, to je docela vtipný. A tyhle ty na tyhle mě vybavili hnedka uh, levnější, než jsem si myslel, že budou. Tak, dobrý. Co tady máme dál? Dobrý den, Ardo. Možná jsem si vymyslel úplnou blbost, ale zajímalo by mě, zda někde není informace, graf, statistika, jak si vedli společnosti v obchodní den po oznámení výsledků. Rád bych viděl alespoň souhrná data poslední výsledkové sezóny a informaci typu uh, třetin rostla průměrně o 5% a dvě třetiny klesly průměrně o 30%, snad mě chápete. Uh, vím, co myslíte, uh, možná řekl bych, že to tam určitě na internetu, najdete, ale já nevím, kde to je, takže já bohužel uh, nemám tucha, ale na to je všechno. <laughs> ale bohužel, říkám bohužel, já, úplně já nevím, kde to je. Tak, jdeme dál. Dobré ráno Jardo, začátečnická otázka, jak se případně, jinak, tak se případně omluvám, čím jsou důležité bondové výnosy pro akciový trh? Díky za odpověď. Um, tady už vám někdo vlastně na to odpověděl. Mikraj... Uh, uh, řekl to v podstatě správně, jo, jednak ta složitější odpověď nebo nehezká odpověď je ta, že Uh, sou... Zasně, hodnota každé firmy je součet jeho, diskontov... je, je, jeho diskontovaného free cash flow a to free cash flow na tu současnou hodnotu musíte převíst s nějakou sazbou prostě, jo. Takže, takže čím vyšší sazba, tak tím tím nižší hodnota těch firm uh, ta taková elegantnější uh, odpověď je ta, že uh, samozřejmě ten, ty, ty výnosy z amerických jsou nějaký bezřizníkový benchmark jo. a pokud prostě uh, příklad máte nějakou firmu, které očekáváte 5% výnos, je už docela jako... Nebo řekněme příklad, průměrný výnos u akcí je 8% dlouhodobě nebo 10% a, a pokud najednou ten bezrizikový benchmark zroste z 0 na 4%, tak samozřejmě budete více inklinovat k dluhopisům než k akcím, protože prostě to nemáte žádné riziko u těch amerických tržerys. Takže prostě se, se, se dluhopisy jsou více konkurenceschopné a proto odvádějí více kapitálu z toho, z toho akciového trhu. Představte si, kdyby teďka ty, ty výnosy byly na 10%, jo, tak proč bych byl investoval do akcí, když můžu mít 10% výnos treasury, v statě, a, no bez rizika. Tak. Zdraví zdravím vás, Jardo, můžete mi prosím kouknout na akce Intel a německého Covestro, které jsou na historických minimech. Dále se chci zeptat, tak nám o tom něco napište, o tom kovestru. jo, Intel, ten známe, tam no, už jsme se dívali nedávno, když se podíváte do do, do tady tohoto dokumentu, tak Intel tady tam najdete nějakou nedávno, nedávno zpátky. Um, a ještě se zeptám na váš názor na další půjdy akcí Česu. Uh, Čes vůbec netuším. Um, mě, na mě to dělá dojem, že uh, už ten trh tak nějak jako já nevím přesně, v jaké fázi jsme s tím kapem, já to zase tomu zasleduju, ale v momentě, kdy tam bude nějaký kap nějaký nastavený a, a bude nějak, nějak asi stanovena ta windfall tax, a, tak já bych osobně čekal, že už to bude v podstatě pouze do, jenom, jenom do strany, někde se to bude plácat, ale, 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 ale nevím, nevím, a, že ten upside tam není zase tak velký vzhledem tomu, že samozřejmě by tam byla nějaká ta windfall, ale nevím úplně v jaké fázi to je, jestli tam má být nebo nemá, tak a jak má být velká případně, takže ne, úplně to nesleduju a tohle to neznám takové tak nám to zkuste něco napsat a, a pak se na to třeba podíváme. Tak, dobré ráno Jardo, chci se si investuješ do IPO. Víš o tom, kde by se dalo do toho investovat pro českého a slovenského investora? Například i do Porsche, pro příklad, dík za info, jinak tě docela pravidelně sleduji a fandím městská práce. Ladislave, IPO já vůbec nedělám. Nikdy jsem do toho neinvestoval. Většinou by vám to měl nabízet buď to váš broker, nebo eventuálně nějaká banka, u které jste. Uh, u toho německého, u toho Porsche netuším, jak, jak to jde, jestli to vůbec jde. Uh, eventuálně můžete koupit na ten první den po IPO, ale tam ale to samozřejmě to se nemůže být trošku jinde. Ale nevím, já IPO jsem v životě nekupovala, myslím, že ani kupovat nebudu. Tak, to je všechno z YouTube. Na maži my dotazy žádné dotazy nemáme, takže díky za vaše otázky a komentáře a samozřejmě pište dál a uslyšíme se opět zítra. Mějte se krásně a naslyšenou.